jsou prezidentské knižnice a prezidentské knižnice. A já si myslím, že pán prezident Klaus má v hlavě určitě institucí, která bude žít svým velmi intenzivním a prakticky denním životem. Takovým tím zářivým příkladem je Presidential Library Ronalda Reagana, která byla založena 4. listopadu před 20 lety, 91, 4. listopadu 91, která žije, která prostě pořádá výstavy, která má stálou expozici, ale která například v tomhle roce plánuje řadu přednášek a konferencí a prostě je jako vlivnou institucí. A pak jsou takový Presidential Library, o kterých neslyšíte vůbec, jako a nic o nich nevíte. Je důležitý, aby vlastně pod tou hlavičkou té Presidential Library jako vznikla mohutná instituce, která v zásadě slouží jako think tank, jako někdo, kdo v zásadě tu konzervativní politickou scénu bude naplňovat svými myšlenkami a svojí reakcí na ten dynamický vývoj 21. století. Ergo já osobně si myslím, že všechny ty různé nadace, které existují, instituce, jako je CEP, jako je nadační fond Lívie a Václava Klausových a tak dále, tak to vlastně všecko by mělo být soustředěno institucionálně do jedné mocné a vlivné instituce, jako takový, která by žila prakticky denně svým životem. O tom nic nevím, já vím jedině o tom, co se mnou diskutoval pan prezident, a když chcete slyšet můj soukromý názor, což teda je názor vyloženě můj vlastní, tak Centrum dokumentování úspěchu mi prostě zní jako neslušně komunisticky. Prostě já si pamatuju, že když jsem v zahraničním obchodě začínal kdysi a jako nestraník bojoval prostě aspoň za kousek marketingu a kousek trhové ekonomiky, tak tím jediným způsobem, který jsme dokázali prosadit před revolucí, byly veletrhy, výstavy a naše účast na různých takovýchhle konferencích a kongresích. A pamatuji se jako dneska na výstavbu úspěchu Sovětského svazu, což byla jako ústřední myšlenka moskevského vedení, přičemž díky Reaganomike už jim jako doháral svícen, že jo, jako byli na pokraji krachu pomalu, takže jako pro mě výstavba úspěchu to jako mi zní divně teda. Jako průměrně mám denně 6 jednání, většinou na úrovni jako generálních ředitelů nebo důležitých lidí. A pokud se mě zeptají například na otázku, jaký má plány pan prezident po roce 2013, tak se o tom bavím, ale jako není to žádná cílená diskuse, nemůže to mít, protože na to, aby to byla cílená diskuse, musí ten pan prezident mít ten projekt opravdu hotový a jasný. Myslím si, že na něm pracuje. Je otázkou, jestli to všichni uvědomují, ale myslím si, že ty takový, který já považuji za charakterově a morálně na velký úrovni, že ty si to uvědomují, že vlastně do veliké míry vděčí jemu a jeho myšlenkám vlastně ty obrovské změny, která tady nastala tomu, co se povedlo. Pro něj to je bytostně důležitý projekt proto, že nedokážu si představit, že vůbec někdy v životě odejde do důchodu. To naprosto vylučuju. Jako v podstatě ani Reagan nikdy neodešel jako do důchodu, prostě v požehnaném věku ho porazila nemoc. Nemyslím si, že Václav Klaus někdy odejde do důchodu. Pokud se
nejakí, řekněme, nepříznivci na to teší, tak se těší určitě mylně. Neodejde do důchodu nikdy a myslím si, že právě tato instituce mu jako poskytne to potřebný zázemí. Mimochodem i na to, že řada z těch státníků jako vytrvá ve svých funkcích a své vztahy s Václavem Klausem mají, takže u příležitosti státní návštěvy České republiky můžou navštívit i tu knižnici a vlastně setkat se s ním na jeho domácí půdě. Že hrad jeho domácí půdou jako už nebude, tam bude sedět někdo jiný. Co se týká zemí, jako vidím s tím jako v tom velký význam, protože tu konzervativní stranu, tu pravicovou scénu jako on založil a v podstatě ty strany a vůbec ta scéna vychází ze základních postulátů a myšlenek, který tady jako nastolil on. A myslím si, že ani nikdo nemá věk zatím dostatečné a zkušenosti, aby prostě to mohl jako aktivně nahradit. Jeho prezidentování jako dnes v žádném případě není odpočinkovým a není jako nepodstatným. A to nejenom kvůli potřebe reform, který ta vláda musí prosadit a bez podpory prezidenta, bez toho faktu, že má za zády prezidenta, ta koalice není schopna tyhle bolestivé reformy udělat. Nejenom škrtání, ale i ty reformy, které tam jsou, které ale si myslím, že už za 2 roky bude vidět. Je rozhodně mimořádně důležitý, aby ta instituce mohla začít fungovat nejpozději do 3 měsíců po ukončení prezidentského mandátu. To znamená, je potřeba jako pracovat jako na ty záležitosti teď, a to i na programu, jo? Protože pokud někomu něco nabízíte, tak mu musíte nabídnout konkrétní věci.